Čus, já vás vítám u Super Meat, a kecám, je to Amnézie. Je to Custom Story a zahrajeme si dneska Laughing in the Darkness. Jak si můžete povšimnout, je to takový clown. A kdo mi doporučil tady to Custom Story? No, doporučil. Viděl jsem to u Tejra a viděl jsem, to si musím zahrát! Takže od Tejra je tady to Custom Story a co bych chtěl říct pro začátek. Na rozdíl od Tejra mě tady ty klauni přijdou velice zábavný. Nekecám, oni jsou fakt strašidelný. A nedívím se Tejrovi, že k tomu nemohu usnout. To je fakt, takovýhle kurvy já úplně nenávidím. Takže, jestli se budu bát, tak se mi nedivte. No, ale proč hraju tady to Custom Story? Proč mě to tak strašně zaujalo, abych do toho vůbec šel to hrát, tak nejdůležitější pojem, který vás bude asi nejvíc zajímat, teda mě, do prdele, tak ono se tam vyskytují My Little Pony. No a to je přesně důvod, proč jsem si řekl, to musím hrát. A potom už jsem se dál nedíval na Custom Story, co já vím, nebo možná si budu pamatovat, tak to piči, jestli tohle na mě někde vylítne, tak já taky vyskočím. A jak vidíte v pozadí, tak ono není tma. A proč? Já to hned hrát nemůžu, já bych potom neusnul. A taky protože přece trošku mám takovou tu, jak to říct. No dobrý, to nebudu číst, nebudu, potom bych se jenom vyzbal, že nechci, aby si rodiče o mě mysleli, že jsem úplnej šílenec, ale jenom takový ten částečný. Takže taky důvod, proč to nechci hrát, když oni všichni jsou doma. No a teďka teda už se budu víc zabývat teda Custom Story, co se tady vůbec děje a jak to tady jde, tak zatím to vypadá, no, jakože velice promakaně, takže asi nás tady něco hodně dobře překvapí. Ale o co? Ne, já nic neslyším. A nějaký pavouk. K němu nejdu. Ten vím, že vyskočí, to si pamatuju ještě u Tejra. Ale co je důležitýho, tady je totiž Twilight. Čau Twilight, ty vole, to by se ale nikdy nemohl chytit do ruky. Pane bože, já vlastně se s štěstím rozbrčím, ale já chci Lucernu, ale co, o co mě teďka půjde, já budu brát Twilight pořád jenom s sebou. Tak co, Twilight, půjdeme spolu? Ovšem, že ano, tak jo. Ty mě ochráníš před čím zlým, počkej, já vím, že tě tahám za hlavu, ale ono to jinak nejde. To je prostě blbá hra. Sedím si tady, sedni. Hodná Twilight. No tak, nepadej. OK. To jsi napsala ty? Vůbec. Tomu nevěřím. Nejradši bych s tebou... Top, či sorry. To jsem nechtěl. Nejradši bych... Já ji budu mám lácovat úplně všude. Takže Twilight, ověř to, jestli je to bezpečný, jak se s tím hejbe. Erkem, že jo? Ano. To piči, já jsem se skoro i takhle. No nic. Twilight, jdem. Kurva, jak to, že je to zamčený? Tak moment. Víš co, Twilight, počkej tady. Nikam nechoď. Já mezi tím si tady zkusím najít nějaký klíč nebo tak něco. No a dal jsem to Custom Story už u Tejra neviděl. Mně stačilo prostě, že jsem tam viděl Twilight a hnedka jsem to musel vypnout a jít hrát sám. Hnedka trvalo to asi 2 týdny. Ale klíč! Jo, dobře, tak teďka se nikam pohneme. Jak se to otevírá? No tak počkej, Twilight, nech ty dveře. Vůbec. Poučiny. Tak pojď. Pojď, říkám. To je za kurva zvuky. Tady je další pavouk a oni na mě skočejí. Neskočejí. Ale proč Twilight musím chodit tak pomalu? Ty vole, ona je těžká. Protože něco v té hlavě má. Jo, Lucerna! Sweet Jesus! Teď si posvítím. Na koho? Na Twilight? Sakra! Třebuju olej. Twilight Sparkle, Twilight... Ne! Ne! To jsou ty debilní dveře! Co? Ne, já ji ale chci s sebou! Ale další klíč? Funhouse! To bude zábavný! Of course! Ale já chci...
Sorry Twilight, fakt. Snad najdeme někoho jiného ještě. Třeba Rainbow Dash, to by bylo lepší. Ne, lepší ne, já mám radši Twilight. A jestli se mi tam teďka smějete, prostě ty seš ten kokot, co se čumí na poníky. Ano, to jsem. A nesedím se za to. A jestli máte něco proti, no tak to už je zase váš boj, že jo. Co já s váma mám dělat? To je dobrá hudba. Taky si zahraju. Tvoje by si taky zahrála, do prčic, kde je? What? Co to? To je nějaký grupáč? Na fuck? Já už to začínám vidět, tady to jsou oči, ale pořád nevím, co to je za postavičku, to jako kdyby nějaký drak nakládal nějakou panenku. No, to je prostě ta perverzní mysl. No, perverzní, spíš to čistá uchylná, panebože, nevím, jak mě to napadlo. Jestli tam vy vidíte něco jiného, já se vám omlouvám, že jsem vám to tak strašně zrušil, ale mě nic jiného zrovna tu chvíli nenapadlo, nevím proč. A no, to prdele! Kurva, já jsem se nějak ale úplně pozral. Kurva, ne, ne! Co to je za špekouna? To je z toho. A úplně mě mrazí v zádech. Pick up! Ty buřte! Ty špekoune! Tyve, tady ty obrazy, to mě děsí. Nedívám se Tejrovi, to živil z toho tak úplně v prdeli. No, ty vole, co já budu dělat? Teda, no, ty krávo. Kde je Twilight? To jsou tak skurvený obrazy tohle. No, ale nějaký pavouk. Nějaká... No, sorry, že to nečtu, jako... Vy si to můžete přečíst, ale... Je to vůči tvůrcům velice nefér, já... Čemu se směješ, ty z... Nebudu sprostý. Ne tolik. Pamatujete na moje první videa, když jsem začínal natáčet Super Meat Boye? To bylo něco hroznýho, tam... To bylo... Co slovo? Tak to kurva! To bylo... Twilight! Kde jsi byla, proboha? Tady hledám. Ale pomůžeš mi s těma dveřma. Já jsem si jistý, něco za nima bude, takže ty mi pomůžeš. Bude to zamčený! Tak víš co, dá se podívat někam jinam. Proč s tebou musím jít tak pomalu? No tak. Doprč! Co to kurva? Proč je to zelený? Twilight, co s tím udělala? Přestaň používat ty koudla, ale víš co? Ty jsi hrozně těžká, ale já vím, že... Ne! Nepadej do té vody, se utopíš. Počkej, tady... Oh, you are so sexy. Teď ti nám světýlko. Buď si u svíčky. No, hele, vidíš, jak si hezky sedíš. No a... Prosím tady, já se pro tebe vrátím ještě. No a... Do prdele. Proč tady jsou taky skurvený malby? Díka! To proč dvě nepoužiju, kdybych... Vidíte to? Slyšeli jste? To jsou ty skurvený sudy! To nejde zmášnout, hele, já to otevřu. Počkat, já mám přece klíč a nejde to na to. A kurva, dochází mi, ale já tady žádný jiný nemám. Rozbiju tohle. Ty pičo! Jo, to jsou ty střepy. Kurva. Co? What? Ty úplně mě mrazí zádech. Ty jo, slyšel tady ty... Vidíte toho čokla? Ale já vidím olej. To je hnusný pes. To jsou hnusný psy. To jsou hezký dveře. Tam budu. Počkat, já mám přece klíč. Can't use. Co ty pse? Co ty pse? Co počkat? Že ty seš... Pako. Proč Twilight musí být tak těžká, jak chci brát sebou? Ty vole, já se nedivím Tejrovi, že vůbec po tom nemohu... Tohle to fungovalo!
Tak jo, Twilight tu není se mnou. Nebudu jsem tahat přes celou mapu, ale... Budu si přestovat, jako kdyby tady byla. What? Ten meč skáče? A jo, dobrý, dobrý. This job. Double job. Tady nic, tady, a já mám vlastně další klíč, a taky to nefunguje tady. Co dalo čekat. Kde jsem ten klíč vůbec vzal? A nic, tak to zkusíme třeba tady. No. Co třeba tady? Yeah! Samozřejmě, těm nejdalším dveřím, jak jen to jde. Nejvzdálenějším tedy. No, ale nějaký píčoviny. Co je tohle? Super píčovina. No, lidský tělo. Na to musím použít ten nůž. Určitě. Oh, říznul jsem to a beru si nůže se zpátky. Máš malýho dyka. Teď zase si někdo řekl. Proč to tak kurevsky skáče? What? Stop! Stop this happening! No nic, máme klíč, máme dýku. To zase k těm nejvzdálenějším dveřím samozřejmě. Proč tak plácám tou lucernou? Oh my god. Počkej, třeba to půjde sem. Ne! Já mám taky pocit, že jsem šel, že mám mít jinudy. Dobře. Ale tady jsem řekl, že sice si beru s tebou. Tak pojď. Promiň. Prdele! To nejde rychlejc. Šplouk. Tak jo. Zůstaň. Třeba tak. Ne! Fuck it. Hide? How do you mind hide? Oh fuck. Ah! Fuck! Co to do prdele je? To je nějaký špekoun. No jo, ty buřte. Vypadni ho tam teď! Prdeli, co budem dělat? Ty špeku. No prdele! Ty jak se sem dostal? Ne, stoj, do piče! Tady byl, mám něco, jeho. Ne! Ty vole, ten burst! Už se sem valí! A kurva! Myslím, že nemám žádnou jinou možnost, než... Fako! Já ty vole, kam to skáču, kurva! Pryč! Ale takže... 1, 2, 3, go! Yeah! No... To bylo teda... Na ovno. Já jsem ani nevzal ten papír, třeba tam byl olej. Tak jo. Počkat. Jo, mám aspoň něco. Tahle chodba se mně nelíbí. Tahle chodba se mně vůbec nelíbí, ne? Úplně no. Nebudeme přece sprostí úplně u každý příležitosti, že? Klíč! Aspoň, že nám tady řeknou, kdy se máme schovat a kdy ne, ale...
se nelíbily ty zvuky, jakože to nebyla taková ta hezká hudba v pozadí. Tum, tum, a bom. Shut up! Do prdele! Já jsem to nehrál hrozně dlouho. To je v prdeli. To je v prdeli. To je v prdeli, to je v prdeli, to je v prdeli. Čekat? I got a key. Ah, of course. Pa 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 da pa, a co tady? No! Co třeba tamhle? Jsem připravený. No jo. Can't leave without my answers. OK. Říká, že nemůže opustit, že prostě nemůže odejít bez odpovědí. Takže hledá mi odpověď. Samozřejmě, že ji nenajdem tady. Hele, počkat. No jo, tak jdeme sem. Kurva, tady toho budu nejvíc nenávidět. To je takovej šulín. No jo. Nic, tu není. Klíč. Takže to je takový jenom o tom, že, že jdete někam, najdete klíč, jdete asi někam jinam, tam najdete jiný klíč. Kurva. To je takový divný. Got another key, of course. A tady to bude finální místnost. Je teda divný styl puzzle. No, divný styl, nudnej. Kosti. Dum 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 dum. A jo, nějaký chujoviny. Píčhoviny. Ne, nothing. OK. Nic. Lopata. Taky nic. Tady bude klíč. To nejde otevřít! Třeba tam něco je, něco... Prdele. Kurva, já jsem se praštil do hnáty! Nasrát! Třeba mě neviděl. Asi mě neviděl. Teďka to dělá ten zvuk. Do prdele! Uhni! Nasrát! Do prdele, co dělá tady? Co dělají tady? Počkat, mám nějaký... Jo, tak jo, teďka zdrhám, počkat. Já mám... Laudanum. Zdrhej! To je konec! Oh my god, tak jo, takhle. Abych shrnul teda custom story. Co se týče příběhu, já jsem to sice nečet, to je pravda, ale jako puzzle. Ale... Jo, vyděsilo mě to. Thanks for playing. OK. No, tady ten zasraný zvuk, ten nesnáším, že tam úplně pořád. No nic, takže... Doufám, že jste si tady to custom story užili a... Uvidíme se zase při nějakým dalším příštím. Jo, tak zatím... Tchuss!